Hojda, já vás vítám u dalšího videa. Hojda, já jsem tady zase, mám tady speciální hosta Láďu. Čelec. A je to naše další video, druhý video s ním. Ne, třetí. Třetí. Láďa by chtěl něco natočit, tak jsme se rozhodli, hrali, že by mohl jít ke mně. Tak, jestli chcete, tak bychom mohli ještě natočit hru. Ale to ne. Natočíme někdy hru. Jakou bychom mohli natočit hru, Láďo? Já nevím. Jako lidi, sorry, že nemáme Minecraft. Minecraft nemáme kvůli tomu, že máme 9 let a my Minecraft nehrajeme. Mě 8. A. Není mu 8, je mu 7 ještě. Ale já to tak počítám, ne, že je mu pro... je 8. No, bude mu 8 srpna, mě bude 1. 10 let. Takže... bude mít první kulatiny. A Láďa se taky těší na 10. narozeniny, až bude mít. Jo. To se fakt těší. No. Když máte, když vám je 10, tak... tak se to musí hodně oslavit. Jo. Moje babička bude mít kulatiny, to se bude slavit až, já nevím, do 5 ráno. Ale fakt, a dejte za to like. Jo, dejte lajky 25. Jestli dáte víc než 1000 lajků, tak natočíme další video, že jo? Jo. Jo. To jsem zvědavý. Ne, dáme 4 lajky zatím. Zatím 4 lajky a když tam dáte 25 lajků, tak natočíme hru. Jo? Takže my se vrhneme nahoru. Takže my půjdeme nahoru teda. Dneska tady je klid, protože tady nemám bratry. Že jo, Láďo? Jo. Protože oni jeli k babičce, tak já jsem tady s Láďou. My jdeme ven. No, ven bych teda nemusel, ale... když Láďa chce, tak půjdeme ven. A koukejte na moje nový boty. Víte, jo, nový boty. Koupili jsme je spolu, takže my půjdeme ven a půjdeme něco natočit. Takže já si musím vzít boty. Netočíme sice hry, vlogy. Vlogy teď natočíme. Já jsem se splet v skeče a takhle ještě. Takže já se zeptám, můžu si můžeme jít ven. Můžu mi skrý, takže až teda budeme venku, tak se vezme. Mami, můžeme jít ven na silnici. Co? Mami. Můžeme jít ven na silnici? Mami? Můžeme jít ven na silnici? Ano. Kolik? Dobře, no. My už jsme tady zase zpět, že asi byl. Ano, zpět. No. Ano, ne, už tady. Jo, mám i nový tričko, koukejte. Já mám taky nový, jestli jste už to viděli v videu, to asi ne. Máme nový... trochu tady svítí sluníčko, to nám snad nevadí. Tak co zase budeme dělat? Já nevím. Co, Láďo, že jsme mohli když udělat? Když tak nám napište, jak se točí skeče. A nebo nám napište v komentářů, co bychom mohli natočit. Jo. Jo. Taky jo. Tak jo. Takže dáte víc než... 100 lajků. Když dáte víc než 100 lajků, tak můžete jít k nám a natočit video. Jo. S námi. A až budeme na YouTube ringu jako youtuberi, tak se tam budeme chovat jak vyhrali. Ne, to ne zase. Na pódiu se budeme... Ne. Prostě tam takhle... musíme mít 100 000 odběratelů, takže když nám dáte 100,
1000 odběratelů, tak půjdeme na YouTubery. A bude to dobrý, takže prosím 100 000 odběratelů. A klidně nám vám podepíšu ten autogram jako za sebou. Mláďa tam bude muset být taky, protože není to jeho kanál, je to můj, ale já ho tam pozvu, takže... Ale je to jako na půl. Takže můžete si, když já budu mít 100 000 odběratelů kvůli vám, tak můžete si přeze mě koupit stupenky, že jo? Přes nás si můžete koupit stupenky. My vám pošlem ty lajky a ty prachy vám přijdou, protože my je pošleme k vám. Vy si koupíte tu stupenku, třeba tam uvidíte na YouTuberingu nějaký YouTubery. Jo, a chcem něco říct, že když nám koupí, když nám dáte ty peníze za tu kartu, tak koupíme pro vás v tom, že budeme mít svůj stánek, můžete se tam fotit. A budeme se asi fotit s Vláďovým pokoji, že si uděláme takovou fotku. Jo, v mém pokoji to je hezčí než u Sabíkovi, že jo? Tak pojďme za mnou, pojď. Tam jde, Mláďo. A chci říct ještě jednu věc, že když nám dáte ty peníze, tak vám koupíme libču, bude to jít mít zdarma. Jenom ten, kdo nám pošle peníze, řeknete mi jméno. Tak mu můžeme koupit třeba, já nevím, Xbox. Ne, to ne, to by... Počítač a takhle. Ne, zase bychom mu, to, kdybychom dostali za odběraté nebo něco, kdybychom dostali peníze, tak bychom vám koupili kvůli vám, že nám dáváte odběraté, tak bychom vám koupili Xbox třeba, nebo ten počítač, nebo ten notebook, když jsme vám koupili, mobil. To bude tak chtít, tak nám napište do komentářů, jo, jestli nám dáte odběr, tak napište do komentářů. Jestli chcete další video, co máme natočit, jestli máme natočit hry a nějaký lajky, prosím. No, když dáte těch 100, tak když půjdete k nám, tak se nám přijdou prachy, tak půjdeme do krámu s váma a půjdeme a můžete si tam něco vybrat s váma, že jo? Jo. A koupíme 3 notebooky, jeden pro nějakého hráče a budeme hrát spolu Minecraft, že jo? Jo. A počkejte, když se chcete nějak k nám dostat, tak potřebujete adresu, ne? Jo. Chery Tlustého Františka 111. To je moje adresa a já mám... Tak si to napište na papírek. Tak já vám to napíšu do komentářů. A vy si to napíšte... Ne, Františka Tlustého 111, Chery. Jo, je to v webkerách prostě. Tak my půjdeme nahoru, protože ne, dolů... K obecňáku. A my, ale já k obecňáku nemůžu, protože jsme se nezeptali. Láďo. A my budeme muset jít pak na oběd, takže půjdeme nahoru a něco bude, no, chceme říct jednu věc, že Láďa by chtěl s váma natočit video, že jo, i se mnou, takže koupíme, napíšete nám do komentářů. A hlavně Jiříčkem, Jiřinou. Jakým? Jirkou Králem. No jo. Jo, a chtěl bych říct jednu věc, že když budeme mít peníze třeba 80 000, tak koupíme 8 notebooků, nebo asi 5 notebooků koupíme, nebo 6, 7, 7 notebooků možná koupíme. A no, tak by k nám mohlo jít 5 lidí natočit Minecraft, že jo? Jo. Takže možná to bude stát 12 000, 12... krát 12 krát 6 je 60, 6 krát 2 je 12, takže by to stalo 72 000 a my máme 80, tak těch 6, no tak by k nám mohlo jít jenom 4 lidi, protože je. Já jsem se ale k toho auta hmálo a spělo. Ne, to ne, zase tak to. My teda půjdeme rychle nahoru. Jo, než nás někdo
No, my bychom teda byli neradi, kdyby nás zajel auto, že jo? Jo, pak bychom nenatáčeli a lajky by... No, promiň, lajky by to... No, prostě, my, můj sen a rádi je natáčet, že jo? Takže náš sen je, že nám dáte nějaký hry. A jestli... Já natáčet, protože nás to samozřejmě baví. Chceme třeba trošku... A chceme říct, že týden nebudou videa. Jedeme na školu přírodu, tam nemůžeme si vzít mobil. No můžeme, ale Láďa, jestli bych mohl. No, ale prostě, týden nebudou videa. Že jo, Láďo? No, týden. A pak zase natočíme zase na ty videa. Hodně videí. Dáme na YouTube. Už tam vyšly 2 videa. No, 3 videa už vyšly. Před 4 dny, přes 3 dny a před 2 dny. No, vyšly videa. Už to tam máte na YouTubeku. Vy se můžete kouknout na můj kanál Sebik. Sebik 1 Andres. A jaký A? No, velký S a velký A. Tak jo, tak ahoj.